Sdílíme s vámi napětí nejen u televize, ale i na hřišti. Jsme fotbalová speciálka topforfootball.cz. Sponzor pořadu. Takže první to dokonce na kategorie U13 za chvíličku začíná. Ještě jedna nová červená.
byste měli jednoho. Slavia 1-0. Thank you.
utkání mezi Vítkovicemi a Hradcem Cibulí. Come on.
Takže všechno v pořádku, všechno nám běží a doufáme, že první zápasy už vás naladili.